Už tě bylo slyšet. Takový první, teď už tě bylo slyšet, hele Kuba. A dáme se rovnou do toho. Rozhodli jsme se tady se Senťou. Jo, mohl by si vlastně napřed pozdravit, co já jsem tě ještě nepustil ke slovu. To nevadí. Ahoj, čete. Zdravím, co přijímačky, teda maturita. Fajn, čekám na výsledky. Musíš víc nahlas, no, tady se musí víc křičet. Dobře, já budu křičet. Stop it. Get some help. Já takový štěstí nemám. Překvápkou budeš mít ze Senťou dítě, tak to gratuluji. On už čeká. Já jsem. 8 měsíc. Nice. Ty dáš takový rol. To není možný. I když dáš takhle ty tři roly, tak mě máš. Skoro. Dělo, ono to máš takový. Ajajajajaj. Nevadí. Ale dingle, že 730, to je 30. Ajajajajajaj. Máš už jenom dvě střely. Senťo, chceš se rozhodnout pro tancování nyní, nebo až potom? Máte odpovědi. Ano, za A, za B, ano, za C, ano, za D, jdu pryč a stěhuju se. Můžu poprosit přítele na telefonu. Přítel na telefonu. Ne, přítel na telefonu, prosím, opakujte otázky, šefe. Takže, Senťo má otázku, jestli mají tancovat nyní. Za A, ano, za B, ne, za C, až potom, až díl, a za D, seru na něj. A uvědom si, co řekneš, frajere, jo? Seru na něj, to připrav si to, připrav se, že mě budeš resuscitovat. Jo, dobře. Takže se to dělá? 5 cm mi musíš stlačit hrudník, pak musíš masírovat 100x za minutu a zpívat si u toho nějakou písničku, kterou jsem zapomněl. Milionář nám skončil, jsem tě odpověděl za A, a to je správná odpověď. Listen up, here's a story about a little guy that lives in a blue world. And all day and all night and everything he sees is just blue. Like him, inside and outside. Blue his house with a blue little window and a blue floor. Jure, jo? Jurečku, já si vydám ručník. Ty tady máš ručník? Jo. Já jsem si vzal sebou všechno, ale... Co jsem jako... Hele, ale ty jsi to aspoň vyhrál, já to prohrál tu bitvu. No, ale prodělal jsi mi... Chápeš to? Ty jsi vystřelil 6 stran a prodělali jsme 21 tisíc. Kdo bydlí pod náma? Pod náma není nikdo, tam je garáž. Jo, dobrý. Nahoře bydlí, strejdo. Ne, já jako jenom kdybych se propadl. Tam je auto možná. Auto. Pokud ho dělal, se to přeparkoval už. Pohoda. Lidi, znáte ty týpky z CSK, jak si to vždycky úplně takhle nakloní tu klávesnici a my už mají hned vedle toho, je Senťa. Ta tam půjde, ti říkám. Já nemám takovou dobrou posádku, no. Ta tam půjde, pojď mi kam, pojď mi. No, je no. To tam, kámo. A za kolik byl ten stun? 14, očividně. No, já nevím. Asi 14. A ty tam půjdeš, kamaráde. To je track. To bude double. Hej, jestli mi dáš bombardéra, já se jenom naštru, protože si ho nedám sám. Ne, bombardéra nedám. To byla dost sranda. Ale půjde double, půjde double. Těší mě, já budu tancovat. Já budu tancovat, já to vidím už. Jsem nečekal, že ty budeš tancovat. On bude tancovat možná i po druhý. Jo, já možná budu tancovat po druhou. Prej, jistě už zkušenosti máš, no, s rozlámaním postele. Myslíš tu postel, co jsem rozbil? Obě. Ale on si to opravil. A to je jedno. On si to opravil, to se ti bude počítat jednou chvíli. No to je jedno. Ne, to je jedno. Už jsem dneska nikde slyšel. Já si myslím, že asi vyhrál zase. Možná. To se ale dozvíme. A to se dozvíme v příštím díle. Naschod. Stop it. Get some help. Ten tě ukáže lidem moji samolepku. Kde jí máš? V autě. Tak já pro ní doběhnu. Potom. No tak se zabav lidi. Senťo, ukaž cecky. No ní! Ne, to nedělej, já dostanu ban. Tak nic, tak máte smůlu. Hele, my jsme to tady Dustymu trošku přeto. Trošku přenastavili. Jesus Christ. Pšš, nikomu to neříkejte. Já mu to přenastavil, ať vyhraju aspoň jednou. Že byste to zrovna neviděli.
Ale udělal jsem mu misi. Neukázal se žena. Ne, neukázal jsem cecíky, dobrý. To je ta samolepka od MVTM. No a pak kdo má debilní mapu? Jako ty vole. Takže asi tak. To je sviňárna, co je to sviňárna? Hej, co jste řešili? Ano, to je, neřeš to, to je jedno. Co jste udělali? Nic. On četl čet, tak to je v pohodě. Taky jsem zvědav, kdo vyhraje teďka. Jo. Nepřenastavil jsi mě nic, že ne? Ne. Nemám přenastavený to míření. Ne. Dobrý. Dobrý je to. Tak. Doufám, že to je všechno v pohodě. Mapou to nebude. No to asi ne, no. Všechno je tak, jak má být. Ty mi půjdeš nervózně, hej? O to taky jde, ne? Já nevím, já se kouknu potom radši na záznam. Jo, já už vím, já nemůžu automaticky fokusovat, ty chuju. Ježiši, ty jsi hulvát, ty vole! Ty jsi hulvát! Já nemůžu... Hej, ale dělej! Na kolečku máš to zvlášť, ty. A na čem to mám? Na kolečku. No tak to... No tak to ne, to ne! Ty hovado! Ty popado, tě zapiju. Hej, ale je to, že ten chat zůstal úplně v klidu. Hej, to není fér, ten chat zůstal úplně v klidu. Vždycky tam někdo vždycky něco napíše. Hej, vy to se mnou nemyslíte normálně dobře. Prý, na čem to je na kolečku? Počkej, já to chci přenastavit. Majo, zdravím tě, právě mě vyprankovali. No takže jdu tam celo. Všechny pokusy o radu, co jsi Senta provedl, byly rychle smazány. Aha. Ty jsi spolčil s mýma moderátorama. Ne. No jo? Ne. Když to hned mazali. Já jsem nic, ne, nic nemazal, tam to všechno je. Jo, jsem tě se chtěl pojistit, že nebude tancovat sám. Mně to je tak. Úplně jasný. Teďka tancuje Dusty a pak si dáme tancování spolu. Tak já jsem v prděli. Ne, já to fakt hrát nechce. Já to fakt hrát nechce. Centia má dost poslendrovi, no. Jakože ty CDčka to tam tady tomu úplně dodali. On uvidí postavu uprostřed místnosti a tady spadnou CDčka přímo v ten moment. To je horší jak Scary Donate prostě. Prostě nejde. Prostě ne. Ne. Nic no. A mějte se. Čau. Taky se mějte, čus.